Ano, Flašek není jiný, dostaneš ruky vytanej. Petříku, dobrou chuť. Je likvido. Hnedka se natáčíme v druhou kazetu, aby jsme natočili. Pak si říkáme, jak vypadá. Ty chyby. Máš klíče od střihárny. Jediný Milan tady pracuje, víš? Jediný Milan. Spolek. Máš klíče? Mám, no. Těším se na vaše další záběry, na vaše soukromá videa. Pište, posílejte. Všechno. Nejvýznamnější maska byl vyhodnocen pan kameraman Bartoš, protože přišel tak zamaskován, že si ho vůbec nikdo nevšiml. Blahopřeji. Ano, děkuji. Vidíme dokument, jak jsme pomáhali. Je to dokument České televize, který vlastně běží dnes od 8 hodin na druhém programu v premiéře. On to točí, ty to točíš, ne? Ne, pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávist. No, ještě jednou bych se nepadl. Láska už dávno zvítězila nad lží a nenávist. Zajíci, ty vole, on točí. No normálně si točí, jde to. Tady na horách, to je největší slas, kterou znám. To tady nádherný a... To je krásné, velice krásné. Na všechno člověk zapomene, ty vole. Že jo. Tak až sem, pouze pět pánů. Rupa, čule! Tady se z toho dostali nějak. Toho sláněte, tyhle. Jak nám to, viď, vystačilo tak dlouho? Vystačilo to velmi dlouho. Ale je to výborný to prasátko, opravdu. Mysleli jsme si, měli jsme pochybnosti, ale... V tomto roce si nechám dělat nové zuby. Ano. Zubnu. Ano. Koupím se. Ale to je možný. Dobrý. Presario pan Bartoš. Duši. Ano, a přichází pan Zvelebil. Nejlepší, chlapci, to mě musíte potvrdit, že jsme tady nic lepšího nezažili. Jasný. Petře, jak je chutná? A tak nás ve finále zajímalo, jestli manželka Pamela nežárlí, když jej obklopují dívky s vlahýma očima. Vánoce, veselé Vánoce. Hodně štěstí, stričku Pido, jasně, hodně na zdraví. Štěstí, hodně štěstí. Bartoši, ještě 50 ženskej bych vám přála v tomhle životě. Ještě 50 ženskej. Tak přátelé, teď se nezdíváte, ale to je 50 let a to bude činat. Stolou šachtě žili. Co se vám zdá jako nejšťastnější moment vašeho života? Já ještě ne. Ze svých 50 nevím, co mám rád. No a potom, jako... Není vůbec zima. V pořádku, zatím nikdo nic. Pan Bartoš jsou silně soustředěný, ano, dorovnává, povory, dorovnává, ne, protože dorovnává. Si jdeme se mnou. A nebyl tady vchod do toho, když já tady mám proslov. Ano. Řídit tak velkou lodi se 7 lidmi na palubě vůbec není tak jednoduchá záležitost, jak to se zdálo. A proto, ano, vidíte, teďka zatáčíme, nabíráme na rychlosti. Dělej, vole, poléz a máš to za sebou, vole. To už... Ty, jak si to tou pleší snaží, ty vole, přikryt, vole. Vidíte to všichni. Ale já, šikovný kameraman, se dostanu do ty... Zdá se, že rybám to nechutná. Vítězili jsme, dostali jsme rychlou. Zapři srdně, vole. Neboj.
tady s Blondýnou trávíme teďka svátky a dovolenou, je to tady nádherný, nový, že jo, viď? Hrozně se tady rekreuju, jsem z toho úplně nadšená, jako. Všem to doporučuju, všem. Máme oteklý nohy? Myslíš poštípaný? Je tady dost komárů. Máme všichni oteklý nohy, ale... Psi jsou v prdeli, nej, no. Poslední zvolnění, jo, pohřební. Pan Bartol dělá luxusní lečonou účastný. No to se vypaří. No to se nevypaří, no to je jedno, výborně. Uspěj se, Petře. A končíme video. Ano, a pan Bartoš. Pozor, uvolněte startovací dráhu. Pan Bartoš a Jaro. Pan Purdok byl odhozen až na korčulu. Ženy obdivují, obdivně mávají panu Bartošovi. Bartoš marně se snaží dostat do rovnováhy. Petře, povídej. Všechno jsem řekl svou podbou. Děkuji. To je konec? Konec. Vysílání.